den, vítáme vás na základní škole v Novosicích. Zdravím vás na prohlídku naší školy. Pojďte dál. Nacházíme se ve vestibulu školy. A zde si můžete prohlédnout pana profesora, úspěšných žáků naší školy. Zde jsme v přízemí, kde mají třídy žáci prvního stupně. Pojďme nahlédnout do jedných tříd. Třída 1A, český jazyk, pod vedením paní učitelky magistry Jitky Hellerové a paní asistentky Sandry Kofrové. Třída 1B, matematika pod vedením paní učitelky magistry Lucie Haklové a paní asistentky Barbory Kočišové. Třída 2A, matematika pod vedením paní učitelky magistry Miroslavy Hellerové. Třída 2B, matematika pod vedením paní učitelky magistry Jitky Kočišové. Třída 3A, anglický jazyk pod vedením paní učitelky Lucie Wagnerové. Třída 3B, český jazyk pod vedením paní učitelky magistry Markéty Staré. Třída 4A, pracovní činnosti pod vedením paní učitelky magistry Marcely Beldové. Třída 4B, matematika pod vedením paní učitelky magistry Ivany Vondrové. Třída 5A, matematika pod vedením paní učitelky magistry Radky Jarošové. Třída 5B, matematika pod vedením paní učitelky magistry Jany Chlupsové. Teď jsme v prvním patře. Pojďme navštívit nejprve ředitelnu, odkud řídí celou naší školu paní ředitelka magistra Jarmila Višňavcová. A poté kancelář s paní zástupkyní magistrou Hanou Kracíkovou a ekonomkou naší školy Milší Králíčkovou. Poslední patro obývají také žáci druhého stupně. Pojďme se podívat na jejich výuku.
Třída 6A, anglický jazyk, pod vedením paní učitelky magistry Radomíry Benešové. Třída 6B, matematika, pod vedením paní učitelky magistry Mariky Gebhardtové. Třída 6C, přírodopis, pod vedením paní učitelky inženýrky Miroslavy Kizevetrové a paní asistentky Aleny Konupkové. Třída 7A, český jazyk, pod vedením paní učitelky magistry Daniely Vytiskové. Třída 7B, výchova k občanství a ke zdraví, pod vedením paní učitelky magistry Romany Hašlarové. Třída 7C, zeměpis, pod vedením paní učitelky magistry Michaely Bochomurkové. Třída 8A, matematika, pod vedením paní učitelky magistry Romany Cukrštajnové. Třída 8B, chemie, pod vedením paní učitelky Mileny Záklasníkové a paní asistentky Marcely Sečkárové. Třída 8C, matematika, pod vedením paní učitelky magistry Anny Zuziakové. Třída 9A, český jazyk, pod vedením paní učitelky magistry Miluše Honzíkové. Třída 9B, fyzika, pod vedením pana učitele magistra Jaroslava Koskuby. Třída 9C, dějepis, pod vedením paní učitelky magistry Veroniky Joujové. Ačkoliv neexistuje žádný písemný výklad pro zkazky genocidě Židů a dalších skupin obyvatelstva, je zřejmé, že Hitler o ní nikdy jen věděl. Součástí naší školy jsou i odborné učení. Právě se nacházíme v jedné z nich a to je tělocvična. Odborná učebna výpočetní techniky. Druhá odborná učebna výpočetní techniky. Kuchyňka. Hudební sál. Další nedílnou součástí jsou
krásně vymalované šatny prvního stupně. Nově vybavené šatny druhého stupně a venkovní sportovní oranžové hřiště. Doufáme, že se prohlídka školy líbila. A zavítá jsem spousta nových žáků, které s radostí uvítáme.